Dobrý den, dovolte mi, abych vás ještě jednou přivítal na našem magisterském studiu. Jsem rád, že se potkáváme na první hodině právě tady v tomto příjemném prostředí. Ne všechny učebny na Masarykově univerzitě jsou takhle krásné a příjemné. Například kinosál, ve kterém možná se budeme potkávat, uvidíme. Tak dovolte mi ještě jednou, abych se tady představil. Mé jméno je Honza Matula, v tuto chvíli působím na Slezské univerzitě v Opavě jako odborný asistent, tady působím prvně jako externista. Přednedávnem jsem dokončil doktorantské studium na Univerzitě Komenského v Bratislavě. Obecně se tvářím, že moje specializace je informační management, informační systémy. Možná mnozí z vás jste mě potkali už v rámci svého bakalářského studia, kde jsme spolu měli předmět teoretické základy projektování informačního systému. Možná jste si také všimli, že vzniklo takové zajímavé deja vu, opět je tady v nabídce povinně volitelný předmět teoretické základy projektování informačních systémů pro magisterské studium. Upozorním, že obsahově se ten předmět neshoduje, protože došlo k nějakým kurikulárním změnám na úrovni bakalářského studia, ale tím vás teďka nebudu obtěžovat. Každopádně, kdyby někoho informační systémy zajímaly a bavily ještě nad rámec předmětu informační management, tak si vás všechny dovoluji pozvat na B-čkový předmět, to znamená povinně volitelný v příštím semestru. Nic se neděje. Úkolem dnešní hodiny bude udělat takový úvod do předmětu informačního managementu. Já jsem se tady před chvílí bavil s kolegyněmi, které mi říkali, že celá řada z vás jste absolvovali bakalářskou informatiku nebo různé ekonomiky či marketing. Padla tady z Baťovka, jsem slyšela podobně. Já si myslím, že v rámci toho předmětu a jeho obsahu jste ideální skupina. Informační management, byť teda není výhradně záležitostí komerčního sektoru, ale samozřejmě jakékoliv organizace, tak ti z vás, kteří mají nějaké zkušenosti s ekonomií nebo s informatikou, tak samozřejmě budou mít k tomuto předmětu mnohem blíže, než ti z vás, kteří jste takový ti plnokrevní knihovníci, když to tak řeknu, kteří se primárně zaměřují na problematiku organizace poznání či vytváření fondů v knihovnách. My si tady budeme celý semestr povídat o tom, jak to funguje v tom korporátním světě. To znamená, na jakých platformách se například budují počítačové sítě v komerčním sektoru, ale samozřejmě nejen v komerčním sektoru, nebo to tak dogmaticky. Budeme si pak povídat o současných trendech, které se v IT vyskytují v rámci informačního managementu, nebo respektive v rámci nějakých zajištění podnikových cílů, které si ty jednotlivé organizace kladou. Budeme se samozřejmě povídat o informačních systémech, budeme se povídat o celé řadě různých derivací ERP systémů, budeme si povídat o virtualizaci, budeme si povídat o datových skladech a o celé řadě problémů. Já nebudu takhle hned přeskakovat, spíš začneme tím, že si povíme, jakým způsobem bude to studium organizováno, to znamená, na co si musíme dát pozor, jak se učit, z čeho se učit a jak budou rozloženy ty jednotlivé témata. Tak pojďme se do toho pustit. Já teď nepředpokládám od vás, že si začnete zběsile opisovat studijní literaturu. Ta prezentace, kterou vidíme před sebou, tak už je v tuto chvíli nahrána do studijních materiálů v informačním systému. To znamená, až přijdete domů, tak si můžete znovu prolistovat, včetně těch zdrojů, které tady vidíte. Ty zdroje, které vidíte před sebou na té promítačce, tak jsou takové rámcové zdroje ke každému tématu, které spolu budeme probírat. Je pak vypracována samostatná prezentace a dokument, který se jmenuje Průvodce studiem. V rámci těchto dokumentů budete mít ke každému z těch témat, o kterých si budeme povídat, tak budete mít samostatnou doporučenou literaturu, rozšiřující literaturu. Nedělám si iluze, že v průběhu toho semestru přečtete 60 knížek na téma informačního managementu. Celá řada těch rozšiřujících zdrojů slouží k doplnění případných limitů, které můžete zaznamenat v průběhu semestru. Například lidé z ekonomiky mohou mít limity v oblasti IT, lidé, kteří studovali IT, mohou mít limity z oblasti ekonomie.
zkrátka a dobře, pravděpodobně narazíte v určité fázi toho studia na nějaké intelektuální limity. A proto tady máme průvodce studiem. Je to dokument, který zpravidla obsahuje 2 až 3 stránky, naleznete v něm klíčová slova, už zmíněnou rozšiřující literaturu, ale také případové studie, které jsou pro nás v rámci toho pochopení té problematiky velice důležité, protože celou řadu věcí, o kterých budeme hovořit, si nedokážeme představit, pokud jsme nějakým způsobem v té korporátní sféře v nějaké organizaci nezajistili, nebo nezažili, prostě, nebo nepracovali s tím. Tak, co se týče výstupu, ten předmět je standardně ukončen písemnou zkouškou. Ta písemná zkouška obsahuje 20 otázek. Já už jsem před chvílí hovořil o průvodcích studia, to jsou ty doplňující materiály ke každému tématu. V rámci těch průvodců studia jsou také uvedeny potenciální otázky, ze kterých je pak vytvořen ten písemný test. To znamená, pokud si budete schopni odpovědět na ty dotazy, které naleznete v těch průvodcech studia, tak s největší pravděpodobností budete schopni zdolat i tu závěrečnou zkoušku. Tak už jsem zmínil, že ve zkoušce je tedy 20 otázek, tady se nic měnit nebude. Ještě praktický výstup, nebo respektive zkouška je rozložená do 2 částí, do tedy té písemné zkoušky a potom do odevzdání auditu. Vy jste si možná všimli, že v rámci těch rozšiřujících předmětů tady pak máte informační audit jako povinně volitelný předmět. Samozřejmě doporučuji vám, abyste si ten předmět zapsali navzdory tomu, kterou jste si vybrali specializaci. Určitě je to taková jako logická návaznost na tu problematiku toho, co se tady budeme spolu povídat. Rád bych v úvodu ještě poznamenal, že vzhledem k tomu, že nás těch témat čeká docela hodně, a máme omezený časový fond, to znamená to, že se uvidíme od dnešního dne ještě celkem 13krát. S tím jsem přesvědčen, že se minimálně jednou stane nějaká okolnost, která způsobí, že se neuvidíme. Například budu někde na nějaké konferenci nebo na nějakém výjezdu, prostě, nebo bude někdo snad nemocný. Tak předpokládám, že se nám nepodaří prostě z vás udělat informační manažery v průběhu jednoho semestru. Ten předmět si klade za cíl vytvořit takový ten úvod do, znamená spíš jde o diverzifikaci těch probíraných témat, než o specializaci nějakých konkrétních záležitostí. V té specializaci, jak vidíte, tady máte celou řadu předmětů. My si budeme třeba povídat 2 témata s nějakým způsobem vztahují databázovým systémům. Stejně tak už ten zmíněný informační audit pro milovníky informačních systémů. Tady máme teoretické základy projektování, jak už jsem upozornil. Základy algoritmického myšlení zase využijete v rámci zpracování nějakých procesních auditů a podobně. Takže pevně věřím, že jsme teďka si nějakým způsobem vyjasnili, že se nám nebude dařit vždy jít úplně do hloubky, ale chceme nastřelit co nejvíce tématu. Mou snahou bylo pokrýt veškeré oblasti, které informační manažer v současné společnosti řeší. Může se stát, že mi něco vypadlo, může se stát, že vám třeba něco řeknu špatně a od toho jste tady byli, abyste nějakým způsobem kontrolovali, jestli vám celý semestr nelžu. Takže berte to tak, že má role tady není tvářit se, že prostě vím všechno a že se nemůžu prostě někdy splést. Přeci jenom těch témat je celá řada, které budeme spolu řešit, tak se nechám byl rád opravit. Obecně budu rád, když budete interagovat nad rámec toho, že přijdete do té hodiny, takže kdykoliv se nebojte mi skákat do řeči a případně vyvolávat nějaké diskuze. Naštěstí se nám v předchozích letech toto dařilo, takže pevně věřím, že budeme takto započatém trendu i nadále pokračovat, že se budeme spolu povídat nejenom o informačním managementu, nejenom o informačním managementu, ale i třeba o tématech, které přímo nesouvisí tady s tímto předmětem, ale nějakým způsobem vás zajímají a máte potřebu je reflektovat. Tak, co se týče výběru z těch auditů, o kterých jsem tady hovořil, vy máte navíc se tam s kolegou Petrem Očkem informační audit. Informační audit je relativně široký pojem, záleží, jakým způsobem vymezujete oblast toho auditování. Každopádně smyslem jakéhokoliv auditu je komparace normativního a deskriptivního stavu.
jinými slovy řečeno to, co bychom chtěli mít, a to, co ve skutečnosti mám. To znamená, buď to ve většině případů se snažíme docílit nějakého ideálu, který jsme si stanovili v rámci například informační strategie naší organizace. O tom si budeme povídat za chvíli. Já bych ještě rád zůstal u těch zmíněných auditů. Na výběr bude jedna ze tří možností, s tím, že ty možnosti vidíte před sebou. První možnost je personální audit, ten je samozřejmě primárně zaměřen na optimalizaci kapacit lidských zdrojů, jakým způsobem jsou nastaveny pracovní postupy, respektive procesy, za které zodpovídají jednotliví zaměstnanci. Další možnost pak bude audit informačního systému. Předpokládám, že si trošku dokážeme představit, jakým směrem může ten audit jít. Buď to je to tedy optimalizace grafického rozhraní nebo informační architektura toho daného systému, anebo to samozřejmě může být návrh nějaké modularity nebo rozšíření toho daného systému o moduly, které v kontextu času vyvstaly jako důležité pro naši organizaci. No a v neposlední řadě to je takový záchranný kruh pro ty z vás, které třeba může tady tato tématika děsit, že si třeba řeknete, já nemám vztah informačním a komunikačním technologií, já nemám vztah k ekonomii, já nemám vztah k informačním systémům, takže pak je tady takový jako plán B, a to je audit softwaru a hardwaru. My si samozřejmě v průběhu toho semestru budeme povídat o tom, jak to vypadá, co se od vás očekává. Každopádně, abyste v tom úplně neplavali, tak dostanete k těm auditům takové rámcové zadání, já o tom píšu tady v rámci těch studijních materiálů. Je to takový dokument, který je velmi živý, znamená to, že jako nějakým způsobem pořád vylepšuju, měním a podobně. Samozřejmě se budu snažit to nedělat v průběhu toho, co bude budovat vaše procesní audity a informační audity. Tak, to, co teď vidíte před sebou, je moje oblíbené schéma, kterým obecně začínám úvod do informačního managementu, protože tady na tomto schématu je naznačen kontext znalostního managementu a informačního managementu. Když jsem začal tady tenhle předmět učit v Brně, což už může být 4 nebo 5 let, tak jsme se bavili s kolegou Lorenzem, jestli třeba tady tohle by neměl být předmět o znalostním managementu, že je to taková jako víc trendy záležitost. Už jenom vidíme tu paralelu v té fascinaci informační společnosti. Dneska se bavíme o znalostní společnosti, znalostní ekonomice nebo společnosti postavené na základech znalostí. Každopádně navzdory tady této diskuze stále zůstáváme u problematiky informačního managementu, protože informační management je trošku něco jiného než znalostní management, a myslím si, že pro takovou jakoby praxi, pro takový ten start do života se ten informační management hodí, protože zahrnuje celou řadu takových těch hard skills, které se hodí jakoby spíš než pak věci kolem. Samozřejmě nechci tím jako plivat na znalostní management, ale na ten je čas, vidíte, že ten znalostní management vzniká na průniku těch čtyř kruhů, které tady v rámci toho Venova diagramu vidíte, ať jsou tady řízení lidských zdrojů, což je ten kvadrant, dejme tomu 1, to znamená vlevo nahoře, pak tady máme ten zmíněný informační management napravo, takový organizační rámec toho učení do vytváření know-how v rámci té organizace, a v neposlední řadě informační a komunikační technologie. My si budeme povídat o tom kruhu informační management. Tam teďka vidíme takové popisky, co všechno do toho spadá. Jsou to různé strategie, to různá politika, která souvisí zejména tedy se zabezpečením informačních toků a dat v prostředí té dané organizace. Ale samozřejmě tady i records management, to znamená management záznamů, budeme si povídat o médiích, jakým způsobem se uchovávají data, informace, potažmo znalosti v prostředí organizace, jak fungují datové sklady, co jsou to OLAP technologie, co jsou to OLTP technologie. O tom
čem se budeme povídat. Zase znovu vracím se k tomu, co jsem deklaroval. Tento předmět hraje za úkol vytvořit úvod do. Co tím chci říct ještě, že se může stát, že prostě v některých těch oblastech už nebudu schopen poskytnout tu vyšší úroveň poznání, prostě, protože nebudu se tvářit, že prostě všechno z toho, co tady budu vykládat, jsem zažil na vlastní kůži. Prostě. Ale myslím si, že celou řadu těch témat, které zde uslyšíte, budu nějakým způsobem doplňovat o své každodenní zážitky. Proč o tom hovořím? Protože asi by ty zážitky úplně nevznikly na akademické půdě. Já jsem to zapomněl říct na začátku. To, co mě v tuto chvíli živí, paradoxně k velkému překvapení, není práce na univerzitě, ale pracuji pro společnost Autokon jako informační konzultant a lektor. Pracuji v divizi vzdělávání, to znamená, můj každodenní chléb, má rutina je tedy přejíždění po jednotlivých organizacích a různé konzultace či školení prostě na různých úrovních řízení v těch daných organizacích. To je jakýsi opodstatnění toho, proč zrovna já vám budu vykládat informační management. Byl bych velmi nerad, kdybyste mě vnímali primárně jako akademika, ale spíš jako člověka, který prostě působí v té praxi. Obecně prvně jsem pracoval v komerčním sektoru a pak jsem přišel na univerzitu, nebylo to naopak, takže nějakým způsobem jsem zjistil, že nemůžu bez těch průniků do toho komerčního sektoru existovat, nejen finančně, ale tak, abych byl spokojený sám se sebou. Takže to je ten důvod, proč jakoby stojím každou nohou v jiné oblasti. A také je to ten důvod, proč se budu tvářit, že tomu rozumím. Pojďme se podívat na ty témata, o kterých jsem hovořil. Já ještě na začátku poprosím kolegyni, když tak, kdybyste mě nějak do 7 minut, 20, od půl hodiny, když to začnete říkat. Tak, než se začneme povídat o vývoji pojetí informačního managementu, tak jenom v krátkosti taková jako základní téze, informační management je v současnosti vnímán úplně jinak, než tomu bylo před 20 lety a před 20 lety. To zase bylo úplně jinak, než to bylo před dalšími 20 lety. Znamená to, že pod tím významem informační management se v různé době skrývají různé kompetence očekávané od toho informačního pracovníka a také se tak trochu jinak očekává jiný cíl toho, co ten člověk v rámci té organizace bude dělat. Rozhodně se tady nechci tvářit, že v každé firmě nalezneme zaměstnance, který má na vizitce napsáno informační manažer. Tady tato pracovní pozice je často rozptýlená do různých úrovní řízení organizace, je rozptýlená do různých department, různých oddělení. Informačním manažerem může být člověk z IT, informačním manažerem může být člověk, který pracuje v ekonomickém oddělení, informační manažer může být klidně do jisté míry nějaký projektový manažer nebo člověk, který má na starosti vlastně zabezpečení dat, prostě teda na organizaci. To znamená, je to opravdu jako kompetenčně rozptýlená profese, často to, co do ní spadá, vykonává více než jeden zaměstnanec. Každopádně to současné chápání, které se liší od těch ostatních předchozích přístupů, je specifické tím, že si drží takové jakoby základní dvě hesla. Dělejme věci správně a dělejme věci efektivně. To znamená v tomto duchu, to je taková jako mantra celého informačního managementu. Protože o tom hovořím tady v tomto pořadí, ono se jako velmi často v organizacích stává, že dělají věci efektivně, ale dělají ty věci, které by jako dělat měly. Prostě. To znamená, i v tom pořadí dělat věci správné, které třeba a pak efektivně je velmi jakoby důležité. Jenom pro vaši představu, o tom bude ta příští hodina, tam se budeme povídat, jak se vůbec konstituoval tady tento odpovědní disciplína information management a budeme se taky povídat o různých paralelách s informační vědou, respektive s information science,
Já bych jenom na úvod řekl, že tento vědní disciplina vznikla stejně tak jako informační věda takzvaným procesem, který se nazývá cross-fertilization of ideas. Je to vzájemné mezipoplodnění myšlenek, což se takhle vznikla většina transdisciplinárních či multidisciplinárních oborů, byť teda víme, že v tom jako rozdíl, jestli je obor multidisciplinární nebo transdisciplinární, o tom si budete povídat, ještě s Michalem Kolenec. Každopádně, původní smysl informačního managementu bylo v dobách automatizace rutinních procesů vytvořit firmu, ve které máte prostě v tehdejší době, jdeme tomu v 60. 70. letech, k dispozici nějaké informační a komunikační technologie a sami asi tušíte, že třeba když jste si kupovali notebook v 80. letech, že stál přibližně tolik jako nové auto. Samozřejmě v kontextu tady těchto údajů šlo primárně o to ušetřit peníze a vytvořit tedy nějaký systém, který je automatizovaný, to znamená jako takový systém, který využívá informačních a komunikačních technologií. Každopádně dnes již kupujeme hardware jako rohlíky, prostě chováme se k tomu jako ke spotřebnímu materiálu, celá řada komponentů, které původně byly předmětem dlouhodobého hmotného majetku, jsou dneska prostě spotřebním zboží a končí na pětkových účtech, už to začíná spotřeba, které účetnictví a tak. To bude toho plné. Je třeba pochopit, že prostě smyslem tohohle předmětu není povídat si o IT, ale uvažovat v kontextu nákladů, které ta organizace prostě má na to IT. Na smyslem informačního manažera je prostě optimalizovat tu finanční složku, kterou má k dispozici, vytěžit z toho hardwareu prostě a softwareu co nejvíc, nalézt tu nejoptimálnější licenční politiku pro danou organizaci, nalézt tu nejoptimálnější prostě strategii, jak zabezpečit podnikové procesy, informační toky. Proto se budeme povídat o zákonu o účetnictví, o daní z příjmu prostě a tady těchto všech věce, které samozřejmě nějakým způsobem s tím ICT souvisí. Tak, já už jsem naznačil, že to současné chápání nějakým způsobem reaguje na zkušenosti z těch minulých období. Dnes samozřejmě ICT vnímáno ve firmě nikoliv jako svatý grál, který prostě bojí firmu zachrání, ale jako prostě nějaký potřebný nástroj, to znamená, už nikdo není jakoby dojatý z toho, že jste pořídili ve firmě server prostě, protože je to každodenní rutina, prostě podnikové sítě, nebo cokoliv, jo, jsem plácnu server, můžu říct cokoliv jiného, tak trendy asi nějakým způsobem reflektujete, že si budeme hodně povídat o problematice cloudových aplikací a zase jako obecně. A pevně věřím, že si v tom každý najdete něco, co by vás mohlo oslovit. Tak, pojďme se tedy podívat na současnou definici informačního managementu. Samozřejmě netvrdím, že tohle je ta jediná pravá definice. Těch definic je samozřejmě více. Každopádně, jak už bylo řečeno, jde o transdisciplinárně pojatý soubor poznatků, metod a doporučení systémových přístupů a informatiky, které pomáhají vhodně realizovat informační procesy manažerského myšlení a jednání k dosažení cílů uvažované organizace. Prosím vás, v žádném případě v průběhu vaší přípravy na zkoušku se neučte žádný definice. To je nesmysl. Mně úplně bude stačit, když ty vaše vyjadřovací možnosti budou do jisté míry shodné s tím, co tam v té odpovědi chci vidět. Prostě. Každopádně takto nějak, kdybyste řekli, že toto je, že může se samozřejmě objevit otázka, co je to informační management. Takže v rámci nějaké snahy o memorování, prostě vám na začátku říkám, že to není úplně ta správná cesta. Prostě. Kdybych to vnímal takhle, tak si nenajdu ten čas a nevytvářím vám tam desítky případových studií, prostě, abyste si to dokázali představit. Prostě. Tak já jsem tady před chvílí hovořil o tom, čím se liší informační management od náplně práce.
dejme tomu nějakého informatika nebo člověka, který zabezpečuje tu IT složku, takový ajťák bez toho, že by ho nechtěl jako roli podceňovat, protože všichni víme, jak moc ho potřebujeme a jak je dobré udržovat s ním dobré vztahy, co potřebujeme. Každopádně ten informační manažer, na rozdíl od toho ajťáka, má v té dané organizace nějakou exekutivní roli, jako vytváří prostě nějaké rozhodování, může prostě přijmout nějaké opatření, je prostě zodpovědný za tu volbu, kterou on vybral. Jako samozřejmě informatik je zodpovědný za to, že ten software nebo ten hardware, který je nasazený, že bude fungovat v souladu prostě se standardy, jak fungovat má, s požadavky té dané organizace. Informační manažer je jakoby vstupení, protože patří nikoli do té operativní úrovně, ale spíš do toho středního managementu nebo do toho vyššího managementu podle toho, o jakou jde organizaci. Každopádně, bez ohledu na to, co jsem teďka řekl, takovou platformu, ve které ten náš informační manažer plave a kterou potřebuje ke svému životu, je informační strategie organizace. Kdybychom se teďka tady začali vzpomínat, kolik firem, které jsem třeba potkal, nebo které jste potkali vy, mají explicitně formulovanou informační strategii, tak bychom asi se smáli, že je to prostě teoretický blábol a že to stejně nikdo nemá prostě. Každopádně divili byste se, kolik třeba těch nadnárodních korporací mají předepsanou explicitně prostě jako můžu mít klávesnici, kolik můžu mít věci na stole atd. A nejsou přípustné dané výjimky prostě v nějakém standardu, který platí prostě v Číně, v Německu, ve Spojených státech, Velké Británii, všude, kde ta firma je. To si budeme taky samozřejmě povídat. Každopádně pro nás je důležité v tuto chvíli pochopit, jaký je rozdíl mezi informační strategií organizace a podnikatelskou strategií. Ta informační strategie, to je to naše prostředí, ve kterém my samozřejmě budeme, ve kterém se budeme celý semestr pohybovat. Každopádně nemůžeme se tvářit, že je nám podnikatelská strategie úplně šumák, že? Protože smyslem každé organizace ziskové je vytvořit zisk. O tom žádný z hlediska prostě nějakého definice nákladů, účetnictví, že náklady jsou prostředky, které slouží k dosažení prostě výnos, potažení zisku. Takže nemůžeme ignorovat podnikatelskou strategii a říct si, no, podnikatelsky se nám moc nedaří, ale máme se tady perfektně informačně nastavení toky, všechno funguje, padá. Ono to jde tak nějakým způsobem jako ruku v ruce a jedno bez druhého nemůže žít. Nicméně, s čím se setkáváme v České republice nebo obecně v těch zemích bývalého východního bloku, je to, že pokud to není společnost se zahraničním kapitálem a právě s tou nějakou korporátním kabátkem prostě, tak v řadě organizací, zejména těch středních a malých, máme podnikatelskou strategii v lepším případě. Ale informační strategii nemáme vůbec. Jo. Proto jak se to pozná prostě od velmi heterogenního ICT prostředí až po to, že prostě nadřízení neví, co prostě říká ten druhý, že prostě neexistuje konsenzus o tom, co jsou společné cíle, prostě co nám jde a jak procesně třeba koluje nějaký dokument v rámci té organizace. Ti z vás, kteří někde pracujete, tak si to myslím všichni můžete jako představit, protože tohle jsou věci, které se projevují od večerky až po ovoce zelenina až po prostě obrovské firmy, které jsou plný kravaťáků a všichni se tváří, že prostě všechno funguje. Jo. Což samozřejmě jako ten poker face je hrozně důležitý, jo, v rámci sebe prezentace organizace. Takže informační strategie je ten rámec, to, co určuje základní směry budování toku informací, tak aby v podstatě informace sloužily těm, kteří je požadují právě v čas, ve který je potřebují, aby mohli efektivně rozhodovat a v případě snižovat rizika, které v rámci té činnosti v té organizaci vznikají. Vedle toho tedy již zmíněná podnikatelská strategie, kterou vidíme teď před sebou, ta samozřejmě zastřešuje rámcově ty cíle, proč ta daná organizace vůbec vznikla, co je jejím smyslem pro koho tady je samozřejmě pro zainteresované osoby, jak jsou to akcionáři, prostě majitelé,
zaměstnanci, dodavatelé, všichni jsou zainteresované osobnosti. A samozřejmě ta podnikatelská strategie v obecně, stejně jako ta podnikatelská, stejně jako ta informační, nějakým způsobem reaguje na výkyvy takzvaného turbulentního prostředí. O turbulentním prostředí jsme všichni prostě asi už někde slyšeli, je to takový jako, je to taková obecná charakteristika doby, ve které se tato společnost současně vyskytuje. A jak říkal Drucker, budoucnost už není co bývala. Tohle to je taková jako ideální definice turbulentního prostředí. Zkrátka dobře, v současné době se bavíme o takzvané éře diskontinuity. Dá se říci, čím se liší kvalitativně tato éra oproti těm předchozím, že předtím jsme se byli schopni ze svých historických omylů nějakým způsobem poučit, respektive když věděli jsme, že když něco uděláme, že to pravděpodobně vyvolá nějakou konkrétní reakci. Dneska vlastně se nelze spolehnout na zkušenosti z minulosti. To je nějaká právě ta diskontinuita, to, že vlastně to prostředí se každý den mění. To turbulence, co nás říkajíme turbulence, to turbulence, tak to známe právě z fyziky, že jo, když třeba letíte letadle, tak hopsne nahoru dolů. Když to takhle hopsne na kapitálovém trhu, tak to znamená, že někteří nemusí jít druhý den do práce. Tak, pojďme se tedy podívat, jaká jsou témata, kterým budeme čelit v průběhu tohoto semestru. Do jisté míry již dneska nakousnutý úvod do informačního managementu. To, co máme teď před sebou, nevím, jestli to v rámci toho osvětlení vidíte, je v podstatě takové rámcové zhrnutí toho, o čem jsem před chvílí hovořil, jak to vzniklo, jaký je vztah informačního managementu ke znalostnímu managementu, ještě se pak vrátíme na příští hodině k tomu schématu, které jsme tam před chvilkou viděli. Samozřejmě znovu opakuji, že primární cíl informačního managementu je optimalizace nákladů na ICT. Prostě to nám bude vždycky jiné osilnit tím, že, vám, že umíme vymyslet nejdražší prostě řešení, které je na trhu s domněnkou, že nejdražší rovná se nejlepší, ale právě jako optimální neznamená vždycky nejdražší. Jo. Pak si budeme povídat o tom, jak to vypadá v organizacích, které nemají vyjasněnou informační strategii. Jaké jsou ty průvodní jevy, jak se to poznáme, už jsme zase něco nakousli, dneska jsme se povídali o tom. Věřím, že drtivá většina z vás, kteří máte nějakou zkušenost s takovou organizací, budete prostě tam vidět ty úplně jasné zjevné znaky, možná i v organizacích, které se na první pohled tváří, že mají všechno v pořádku. Chci říct, že vždycky je prostor pro to něco vylepšovat. Tak. Pojďme se podívat dále. Již zmíněná problematika procesních auditů bude nejprve uvedena teoretickou částí, to znamená, budeme si povídat o tom, co to je proces, co to je podnikový proces, jakým způsobem se procesy v rámci podnikové sféry vizualizují, že existují různé data flow diagramy, že existují různé procesní mapy. A nejen to, že existuje celá řada různých přístupů a metod, které nějakým způsobem dokáží optimalizovat procesy v podnikové sféře. Budeme si povídat o tom, jakým způsobem se provádí změny v podnicích. Řekneme si, že jsou nějaké evoluční změny, že jsou nějaké revoluční změny, že existuje tzv. Demingův cyklus změn, prostě že existují různé přístupy, které vycházejí z tzv. Lean managementu, což je štíhlá výroba. Budeme si povídat o Kaizen, o Six Sigma, o různých prostě tady těchto na různých metodách, které optimalizují nejenom výrobní postupy a logistiku v rámci dané organizace, ale také mění filozofii přístupu těch zaměstnanců k tomu, k té své práci a k tomu se smyslem té organizace. Pak
Budeme si také povídat o tom, co jsou to KPI indikátory. Není žádné velké korporace, která by nepracovala s KPIčkem, což jsou klíčové indikátory výkonnosti. Dále pak si budeme povídat o balanskorkách, což jsou různé metodiky hodnocení výkonnosti prostě teda na organizaci kontextu požadavku zákazníka. Zkrátka a dobře, čeká nás tady pár takových příkladů ze života korporátní praxe. Tady to jsou jenom pro vaši představu takzvané plovoucí dráhy, ve kterých se pak zachycují procesy. A přitom další příklad, jak probíhá prostě zachycení nějakých procesních postupů v rámci korporace. Tady od vás budu očekávat v rámci toho praktického výstupu, že budete kreslit takový krásný diagram. Prostě. Tak, pojďme se tak. Tohle, co teďka třeba před sebou vidíte, to je začátek informačního auditu, takhle nějak je řízená firma před tím, než někdo začne přemýšlet nad tím, že by se ty toky daly možná optimalizovat. Vidíte, prostě, dejme tomu, řízený chaos. Řízený chaos, protože ještě pořád jsou v té firmě lidi, kteří vědí, co mají dělat. Každopádně v smysle těch našich auditů, výstupem těch procesních auditů, bude zjištění, že by to šlo třeba udělat takhle. To znamená nalézt prostě optimálnější uspořádání procesů a postupů v té dané organizaci, možná jako zamýšlení nad tím, jestli některá data jsou v naší organizaci redundantní, jakože třeba prostě ten daný dokument nějakým způsobem je někde zaciklený, prostě, že posíláme nějaké reporty někomu, který ho vůbec nečte, už zapomněl, že je má číst. Prostě zkrátka a dobře, smyslem toho předmětu budou jakoby úvahy nad tím, jak prostě optimalizovat systém obecně. My žijeme obklopení systémy, prostě systémy neživé přírodě, systémy v živé přírodě, umělé systémy, otevřené, uzavřené systémy, vesmír je systém. Všechno, co děláme, je nějakým způsobem, teda ne všechno, ale drtivá většina věcí, které děláme, se snažíme racionalizovat. A i kolikrát, i když to děláme neracionálně, tak si říkáme, že to děláme neracionálně. Ale zkrátka dobře, takhle nějak tímhle se zabývá to téma procesů, procesních auditů, my se o tom budeme povídat. Tak pro informatiky první vlaštovka, první bod, kterého se lze chytnout, znamená spíš taková jako rekapitulace pro ty z vás, kteří jste nějakým způsobem vystudovali IT nebo je vám to vnitřně blízké. Toto je taková jako základní úvod do toho, jaké technické prostředky, a nejen technické prostředky, ale jaké softwarové aplikace se standardně vyskytují v dané organizaci. Na úvod vám mohu říci, že drtivá většina prezentovaných řešení bude vycházet z Microsoft Solution. Naše společnost, pro kterou pracuji, patří mezi 21. největších prostě spolupracovníků s Microsoftem. My jsme se kamarádíme prostě a většina našich zkušeností je právě na platformě Microsoftu. To znamená, jak se budeme povídat o Intelu, což je takové jako kamarádství Windowsu a Intelu v rámci virtualizací, nebo se budeme povídat o Hyper-V, což jsou taky jakoby technologie, které jsou určeny nebo vznikly na Microsoftských serverech, tak jako všechno to budu tak tlačit směrem Microsoft. Já vím, že se vždycky objeví nějaký milovní Linuxu, prostě na nějaký jablíčka, musím to pak spolu během těch diskuzí povídat o 1001 důvodů, proč bych firmě nedoporučil, aby třeba přešla v rámci zabezpečení podnikové komunikace na Google Apps třeba. Ale o tom se tak budeme povídat, že ne všechno, co se třpítí, je úplně úžasné a zlaté.
Každopádně omlouvám se těm z vás, kteří proklínají Microsoft a srovnávají operační systém Windows ke stejným katastrofám, jako byl Černobyl prostě. Každopádně jistě chápete, že ten současný stav, ten rámec, ty platformy, drtivé většině jsou v podnikové sféře stále budovány na Microsoftu nebo na Microsoft Solution. A objevují se i v společnosti, nebo respektive teďka nepřímo hovořím o berlínské radnici, které litují svých rozhodnutí z minula, že si dovolili koketovat s myšlenkou, že budou používat třeba Linux pro řízení města a tak dále, a tak dále. O tom se budeme povídat v rámci těch případových studií a v rámci nasazení jednotlivých platform do podnikové sféry. Samozřejmě ne, není to jenom o tom, že existuje nějaký Linux, že existuje prostě nějaký Microsoft, existuje celá řada dalších velkých hráčů, bez kterých si nedokážeme současný jako IT svět představit, ať už je to Oracle nebo z kontextu těch podnikových systémů, jsou to software typu SAP a podobně. Takže o těch se samozřejmě budeme taky povídat. Budeme si povídat o tom, jak funguje prostě TCP/IP, jak funguje prostě síťové vrstvy, proč obecně funguje client server, proč je to optimální řešení, že nějakým způsobem by to mělo pak vytvořit podhoubí pro případné polemiky na téma, prostě jestli třeba uvažovat o cloudových řešení, budeme si vykládat o tom, jaké to má výhody, jaké to má nevýhody, prostě zase nějaký případový studie, zkrátka dobře. Některá rozhodnutí může ověřit až čas, jak jistě tušíte, třeba když se budete ženit nebo dál. Tak, pojďme se podívat ještě tady na tu oblast, třeba v té spodní části, tam máme nástroje pro dohledové systémy a nástroje pro centrální správu, to zase bude takový jako důvod do, že když máte 2500 zaměstnanců, že to neprobíhá nějaká distribuce aktualizací tím, že chodí pán s CDčkem a prostě hozí po zemi a vyměňuje operační systémy a aktualizuje něco přes USB disky. Možná, že pracujete v organizaci, kde to takhle probíhá, možná, že vám zbožím vaše milé představy o tom, jak to jde dělat, prostě budeme si povídat o tom, jakým způsobem se distribuují aktualizace třeba nebo obecně, k čemu jsou dohledové systémy a jaké jsou současné prostředky, které usnadňují těm informačním manažerům nebo prostě lidem, které mají na starosti tyto činnosti, kterým usnadňují jejich život i práce. Zase samozřejmě, jak vidíte, ty ambice, co všechno vám chci říct a v kontextu toho, že máme 13 hodin a půl dlouhých přednášek, tak v tuto chvíli by už pomalu, ale jistě mělo být jasné, že to bude prostě přehledový předmět, prostě, že to nepůjde úplně jako do hloubky, že to ani není jakoby ten smysl toho předmětu vám říct úplně všechno. Tak tady zase ukázky nějakých podnikových sítí, to si zase budeme povídat o tom, jak se to kreslí a jak se používají nástroje. Zase, když bych se bavil o tom Microsoftu, tak to je samozřejmě Microsoft Visio, což je takový jako nepřímý konkurent nástrojů pro vytváření výkresů, jak třeba znáte AutoCAD a tak. Nechci vůbec říct, jako, že je to stejná váhová kategorie AutoCAD na rozdíl od Visia. Umí zpracovávat trojrozměrné objekty, což Visio neumí, ale zase Visio je takzvaný case, což je označení pro softwarový nástroj, který se používá v vývoji, podpoře vývoje prostě informačních systémů, plánování, budování sítí, prostě databází, dokonce to umí kreslit, jak jsou uspořádané prostě skříně na servery. Prostě o tom si taky povíme. Byť bych teda toužil potom s vámi dělat tyto věci prakticky, tak stále narážím na problémy, že když je Microsoft nějaký kamarád s Masarykovou univerzitou, tak problémy prostě sehnat nějaké licence na software, které řádově stojí na 10 000 korun, tady pořád jsou, tak možná jednoho krásného dne bude vedle těchto teoretických předmětů i nějaký praktický předmět,
protože jistě chápete, že drtivou většinu mých zákazníků vůbec zajímá teorie, prostě, ale je prostě nějaký výstup, prostě nějaký postup, nějaké know-how, jak se něco dělá, jak se něco řeší. Tak, já už jsem v souvislosti s auditováním hardwareu a softwaru hovořil jako o jednom z možných výstupů vaší praktické části zkoušky. Každopádně tady jde o to prostě umět zachytit podnikovou síť, umět ji analyzovat a přemýšlet o tom, které ukazatele jsou ty, které stojí za to analyzovat. A samozřejmě v kontextu té informační strategie můžeme vytvářet, budovat podnikovou síť takovým způsobem, aby byla v souladu s tím strategiem, které ta nová organizace přijímá. Tak, čas zatím dobrý. Zase příklad prostě zpracování podnikové sítě, logické zobrazení. Tak, já už jsem před chvílí hovořil o tom, že se budeme povídat o cloud computingu. Nechci se tvářit, že to je trend posledního roku, je to trend posledních 10 let, určitě mnohem déle, než je tomu v České republice, kdy prostě teprve teďka v rámci webových aplikací, které se staly každodenní rutinní záležitosti na těch pracovních životech, počíme internetovým bankovnictvím až pro různé transakční systémy, e-shopy, jsou de facto softwarové aplikace zpřístupněné prostředím svým internetu nebo respektive webových stránek. A budeme si povídat o tom obecně, kam směřuje ta budoucnost, ať už nejenom cloudových služeb, ale obecně celkové zabezpečení infrastruktury podniků. Že už úplně neplatí takové to pořekadlo, že co je doma, to se počítá. Právě naopak v duchu té optimalizace prostě chcete, aby ta vaše loď nevezla žádný zbytečný náklad, který by vás samozřejmě stal více paliva. Prostě, jo. A snažím se tady obrazně vás směřovat k tomu, o čem je nějaká optimalizace, o čem je takzvaná konsolidace pak různých hardwareových a softwarových prostředků. O tom si také budeme povídat. Tady už částečně narazíme na nástroje, které v tuto chvíli budete asi už znát v kontextu business intelligence prostě, nebo data miningu, prostě, nebo to se tady budou dělat následující dva roky hustit, pokud si vyberete větev informační management a co to přesně. Větev, ve které budeme se vyjídat. Tak, každopádně o tomhle bude téma číslo 5. Budeme si povídat, že ta před chvíli zmíněná redundance není vždy na škodu. Například OLAP funguje celý na principu redundance. Datové sklady prostě fungují trošku jinak než jiné nosiče nebo jiné úložiště. Takže o tom všem bude téma číslo 5. Tak, přicházíme k tématu, které je z mého pohledu stěžejní pro informační management bez ohledu na to, jestli je rok 70 nebo 2020. Prostě. A to je podnikový informační systém, obecně pak další kapitola navazuje na problematiku podnikových informačního systému. Tady si budu klást ambice doplnit to, co jste se nestihli naučit na bakalářském studiu, protože ten bakalářský předmět informační systémy jsem měl teďka poprvé v minulém semestru. To znamená, předpokládám, že řada z vás není z bakalářského studia, to znamená, že se objevujete z jiných škol. A myslím si, že tady ta problematika těch informačních systémů je taková docela klíčová pro pochopení toho, jak jsou organizovány informační toky v prostředí. Takže tady v rychlosti začneme v agendovým zpracováním a během hodiny a půl bychom se měli
propracovat až po současné trendy zase světě divce. Spočíme u toho, že se informační systémy přesouvají do cloudového prostředí. Že tam trend je všude přítomný napříč specializovaný ICT. Každopádně funkčně budeme muset pochopit, jakým způsobem funguje informační systém, z jakých vrstev je složen, že je nějaký systém řízení báze dat, že je nějaká databáze, že je nějaký aplikační software, že každá z těch vrstev má na úkol za úkol něco jiného. Samozřejmě nemůžeme ignorovat dotazovací jazyk SQL, na kterém to leží a běží prostě. A budeme si povídat o relačních databázích, o objektově relačních databázích, o tom, že bez toho bychom si dneska velmi těžko představili provoz nějakého informačního systému. Zase ti z vás, kteří jsou políbení problematikou, tak samozřejmě mají značný vývoj. Zase, aby to neznělo nějak jako dramaticky, nedá se říct, že by tenhle předmět jako nešel naučit prostě i toho největšího lajka. Prostě, když bude chtít se to naučit, tak že obecně ty čísla z posledního semestru dopadly vůbec špatně. Já jsem byl milé překvapený, jaké hodnocení se objevily v rámci těch posledních. Tak, dokonce, kdybych se měl vrátit nějaký jako reflexy studentů, tak doufám, že to teďka nepokazím si celý semestr. Celá řada studentů říkala, že se dá ten předmět v pohodě vystudovat jenom z těch materiálů, co se v tom myslí, že nemusíte chodit na ty přednášky. Ale myslím si, že byste se právě připravili o tu jako vatu k tomu, o ten nadrámec toho sudového jako ty poznávky, které jsou v těch prezentacích. Oni jsou totiž bez kontextu, že kolikrát jsou prostě nějaký slova. A obecně jsem přesvědčen o tom, že prezentace jako nehrají roli, že tam obsah je napojený s tím, co vám tady říkám já, ale že to má být takový jako taková osnova pro mě, o čem bych chtěl mluvit. A že to propojení vzniká až v důsledku té interakce prostě s tím lektorem, prostě s tím vyučujícím. Tak tím jsem chtěl se říct, že byste na ty přednášky chodit měli. Jsem hrozně rád, že poprvé letos se informační management přednáší v podzimním semestru nikoliv jarním, protože mám potvrzenou hypotézu, že se zlepšujícím se počasí se snižuje počet účastníků na kurzu. Od května jezdím z Opavy v podstatě přednášet pro jednoho dva lidi, prostě venku teplo a tak, hůžanky. Takže teďka bude zima, předpokládám, že mi do toho zasáhnou maximálně vánoční nákupy, ale to už se s tím nějak smíří v prosinci. Pojďme se podívat dál, já už jsem naznačil, že nějaké logické návaznosti na informační systémy budou podnikové informační systémy. Zase tu problematiku vidíme před sebou už zmíněné Business Intelligent, CRMK, SCMK, ERPčka, to jsou zkratky, se kterými budeme se nějakým způsobem ztotožit a vědět, v jakém kontextu se používají. Předpokládám, že mnohé z nich jste již viděli, prostě se TPS, jsou zase transakční, které se používají různé typy softwaru, každá má starosti něco jiného, možná třeba známe tu oblast těch softwaru kolem toho CADu, což je právě tím třeba AutoCAD, že jo, jak všichni známe, to zná se systémy zaměřené na vytváření konstrukčních podkladů, dokumentace, prostě systém. Tak, ERPčko, Enterprise Resource Planning, je to alfa omega, prostě zase v řízení podnikových toků a patří tam už prostě zmíněný SAP nebo z těch českých hráčů, tam patří VEMA, se kterou se setkáváme třeba celé řadě v veřejných institucí, jak jsou různé nemocnice a podobně. Pak si povíme, že není ERP jako ERP, že jsou all-in-one systémy, že jsou bezprostřední systémy, že se to liší. Že někdy není dobrý nápad jít do SAPu, když mám 20 zaměstnanců. Prostě.
Povíme si, že v těch informačních systémech jsou prostě největší prachy, protože jsme někdy uvažovali, čím budu, až budu velký, tak bych vám doporučil směřovat to někam do SAPu. Prostě protože minimálně vám to zajistí materiálně kvalitní život. Pojďme se taky spojíme, jak to funguje v Čechách, jak to funguje v zahraničí, ale tady už nejsou velké rozdíly až na ty specifické aplikace, které vychází z české legislativy. I tu se samozřejmě v kontextu našeho členství v Evropské unii snažíme nějakým způsobem odstraňovat. My si budeme povídat také o tom, jaký to byl obrovský šok pro svět podnikových informačních systémů, když jsme jako Česká republika vstoupili do Evropské unie a tím novým výzvám prostě museli čelit vývojáři, a prostě jak ta legislativa, že to je ten že to je to největší bebínko od těch podnikových systémů. Nejde o parametrické změny, že se vám změní DPH procento nahoru dolů, ale je právě jako ty změny, které vyžadují prostě nějaký hlubší zásah do toho, jak ten systém funguje. O tom všem bude modul číslo 7 nebo téma číslo 7 a na to samozřejmě zase naváže auditování informačních systémů. Prostě já se snažím ty audity zjednodušovat a netvářím se, že ty audity, co budete dělat vy, že to je prostě napojený tomu, jak to vypadá, jestli chápete, že hloupý audit prostě prvně začíná na 4 mega prostě a jde to nahoru. Takže kdybychom všichni uměli udělat informační audit za 4 mega nahoru, tak už musíme chodit do školy. Takže jde o to, jednak si ty jednotlivé společnosti chrání to know-how, to znamená, si nikdy na to nestáhnete, prostě v drtivé většině si nestáhnete prostě metodologii jednotlivých prostě společností, ať je to Ernst & Young, ať je to jakákoliv jiná auditorská společnost, tak prostě snažíme se vytvořit aspoň nějakou konceptuální simulaci toho, co je předmětem těch auditů. Něco vám můžu ukázat víc, něco méně, ale je spíš prostě o nějaké jako systémové cítění, když to tak vnímání prostě slabý prostě v tom, jak je ten daný systém uspořádaný. Samozřejmě samostatnou otázkou je pak bezpečnost informačních systémů, to je kapitola, která by si prostě vyžádala klidně jednosemestrový, dvousemestrový předmět. Obecně v tuto chvíli dochází k celé řadě legislativních změn, co se týče zabezpečení, ochrana osobních dat, všechno s tím nějakým způsobem přistupují společnosti k svým datům. No. Jsou informační povolání, profese, ve kterých se ti pracovníci zaměří jenom na tyto témata. Tak, čas je stále dobrý, stále plyne. Tak, licencování softwaru. Já už jsem také o tom hovořil. My, abychom samozřejmě mohli zabezpečit funkčně požadavky na podnikovou síť nebo obecně na podnikový systém, tak samozřejmě všechno je to o nějakém softwaru, který je nahrán nějakým hardwaru, že jo, tady tahle vazba je všem jasná. Každopádně zase smyslem toho informačního manažera nebo jeho posláním je hledat optimální licenční politiku pro jeho organizaci. Takové rozhodnutí, jaký systém zvolíte, může mít prostě nenávratné důsledky pro vaši organizaci. Je to jednak dáno tím, že pořizovací cena různých informačních systémů může řádově přesahovat miliony korun. Za druhé to může být také tím, že třeba náklady na změnu mohou být vyšší než udržování toho stávajícího systému, případně nějaká jako optimalizace. Taktéž diverzita různých platform v rámci klientských stanic přináší celou řadu problémů v praxi. Prostě něco nefunguje, co funguje a klidně, kdybychom se bavili jenom o Microsoft Exchange, což je v podstatě triviální zajištění poštovní komunikace, sdílení úkolů, kalendářů, prostě kontaktů. Už tady na tohle jsou velké problémy v rámci sjednocení platform. Proto se korporátní sféra nijak nedojímá nad neustálými změnami v operačních systémech by Microsoft. Prostě
drtivá většina běží prostě na Windows 7 a používají Excel 2007, na který čekali do roku 2010, protože do té doby existovala podpora ze SAPu na vyšší verze. Ale to jsou takové jakoby příběhy do života, které pak prostě ovlivňují ty rozhodnutí těch informačních manažerů. Samozřejmě celá ta rozhodnutí může být špatná. To je život. Každý se vymyslí test. Tak, budeme si povídat samozřejmě, budeme se zamýšlet, polemizovat nad svobodným softwarem, na to, jestli když je tady tolik limitů a autorský právo a prostě licence a všechno to je můžu tomu můžu a stojí to miliony a když něco po Microsoftu chci, tak musíme za ním, mě přijde prostě. Tak jestli náhodou není jako třeba lepší vymyslet něco, co je zadarmo. Ať už je to třeba ten zmíněný Linux nebo celá řada prostě systémů, které fungují na GNUčku, na prostě otevření svobodných licencí, dají se do jisté míry jakoby optimalizovat a se zasahovat do toho zdrojového kódu. O tom jako všem bude ta polemika, samozřejmě, když řeknete, že jste firma Franta Lupička, SRO, tak prostě asi nebude úplně dobrý nápad kupovat systémy za miliony. Tam pracují dva prodavači, chápete, jo. Takže není to jako o tom, že existuje jedno správné řešení, které si tu všichni budeme učit a semestr skončí tím, že to tady odříkáme jako mantru ve stoje všichni, ale je to o tom, že musíme prostě vždycky uvažovat, jestli v daném místě a čase neexistuje lepší alternativa toho, co děláme. Ať to stáhnete na cokoliv, to není jenom informační technologie. Tak povíme si také o tom, že existují různé produkty zaměřené pro neziskové organizace, pro školy, vzdělávací systémy. Povíme si o tom, že i software se dá kupovat na leasing, že to nemusíte bezpodmínečně zaplatit všechno hned. Povíme si také o tom, jaké jsou požadavky na dokumentaci k současnému softwaru, co všechno musí být v té firmě, případně, že přijde kontrola, samozřejmě budeme si povídat o milionech případů, kdy přišla kontrola, a co máte dělat, když přijde kontrola. Samozřejmě v nejlepší stav je, když kontrola přijde. Tak, pojďme se podívat, už se blížíme pomalu, ale jistě směrem k nějakému finále, proto jsem si dovolil zařadit poslední slide s názvem diskuze. Očekávám diskuzi, že nestihnu vlak. Tak, desítka bude celá postavená o tom, že máme krásný informační systém, máme moderní hardware, máme moderní software a prostě ze dne na den je všechno špatně. Tak, budeme si povídat o bezpečnosti, o tom, s jakými útoky, ať už fyzickými nebo virtuálními, se můžeme v praxi setkat. Budeme si povídat o tom, jak se zabezpečuje podniková síť, aby mohli naši skvělí manažeři pracovat i z pohody domova na cestách a podobně, aby neriskovali autorizovaný vstup do domény. Budeme si povídat o tom, jak se to řeší prostě na různých úrovních zabezpečení. A samozřejmě budeme si taky povídat o tom, že největším bezpečnostním rizikem každé organizace jsou její zaměstnanci. Je 70% úniků dat a bezpečnostních problémů zaviní naši vlastní zaměstnanci. Ale budeme si to muset říct takovým způsobem, abychom je měli pořád rádi, protože jsou to pořád naši zaměstnanci a vytváří nám přidanou hodnotu, takže bude to jako zamýšlení, jak šetrně sdělit někomu, kdo je v hierarchii, kdo tři úrovně význy, že prostě takhle se to nemůže dělat. Tak a o tomhle teda bude ta desítka, jedenáctka bude takový zlatý finish, letová komunikace, organizace, výměna dat. Budeme si tady povídat nad rámec tady toho, co tam vidíme, certifikačních autorit a o naší specialitě České republiky, datových schránkách, prostě
o tom, jak funguje principiálně XML a proč bez XML už nemůžete jít ani ven ze psem prostě. Takže o tom všem prostě by měl být tady ten náš předmět. Já samozřejmě mám každý obrovské ambice, prostě jak to všechno stihne, ale k tomu všichni budeme rozumět. Prostě. Ne vždy to jakoby dopadne úplně tak, jak si představuji. To je zase to je ta komparace toho normativního a deskriptivního stavu, co bychom chtěli a to kam se reálně dostaneme. Ještě, než se pustíme do té nekonečné diskuze, tak bych se vám dopředu chtěl omluvit, že nejsem vždycky schopen reagovat just in time. Že když mi napíšete e-mail, že opravdu neočekávejte, že vám na něho do 24 hodin odpovím, ale mohu vám slíbit, že vám na něho určitě odpovím, dříve nebo později. Pak jako zůstane tam, vyká tam Outlooku, prostě chová se to jako živé, ale omlouvám se za to, říkal jsem to na začátku, nevnímejte mě jako akademického pracovníka, jsem v kabinetu a čeká, že mi napíšete e-mail, prostě mám relativně takový bohatý život. Ale neberte to jako v tom negativním smyslu, tak důležité je být spokojený sám s sebou. Takže dostali jsme se k té bezbřehé diskuzi. Kdybyste se chtěli, no očekávám ne kdyby, ale očekávám, že třeba se zeptáte, nebo prostě jaký je váš dojem, jestli se na to předně těšíte. Já jsem třeba v minulosti dělal tu chybu, že jsem se za začátku ptal, o čem si myslíte, že je informační management. Tak teďka jsem vám to udělal jednodušší, ale nebudu se ptát, o čem je informační management. Ale zeptám se třeba takhle, jako co si myslíte, že o to není, o tom, jestli to víte, nebo nevíte, že myslíte, co budete, co chcete. Myslíte si, jako, že vás to třeba bude bavit tady tohle? To? Jste mi lhát aspoň. Jo, půjde to, myslíte, že to půjde. Kdo je tady z informatiky, no tak si můžu stotožnit. A, pánové, dobrý, ekonomky, kolega, rapu, mapu, jo. Management a tady tyhle marketing, jako, taky ti stejný ze vás. A zbytek, a ještě taková kontrolní otázka, kdo vystudoval bakaláře tady. Já vás teda většinu znám. Takže je vás mírně nadpoloviční většina, ale ne zase tak velká, jo? 60 ku 40 to typujeme. Kdo je úplně mimo obor? Jako úplně jako religionistika. No, tak a co to jsou nějaký humanitní obory většinou? No, výtvarka, teologie. Ne? Filozofie třeba, psychologie, no to je hezký, tam se vám třeba jako ta demagogie v tom informačním managementu, tam určitě nějaké průniky jako budou určitě. Další obory je Vysočno, nebo paní? Teorie dramatické to takže já myslím, že bez ohledu na to, co jste vystudovali, to, co najde. Tak tady prostor pro dotazy, diskuze. Chcete se na něco zeptat, co vás čeká? Mě zajímalo, jestli vás to hodně nechám přinášet. Jako jestli to užívám, jo? Já si myslím, že jako přednášející se musíte do jisté míry narodit, že jako 30% věcí se dá třeba naučit, ať už je to retorika, už je tady ty věci, ale myslím si, že abyste byl jako dobrý lektor, že musíte být exhibicionista, že musíte žít. A co je tam hrozně důležité, že se musíte před každou hodinou bát a mít trénu, na kterou tam je. A když jsem takhle posledně říkal babičce, říkám babitele, já jenom 8 roků, já se vždycky bojím, když tam byla. Já nevím, že někdy zákazník, nikdy nevíte, kdo tam bude, ale se manažeři nebo prostě. A říká, muziku. A říká, pojď se, i ti nejlepší herci, co v důchodu jsou, tak oni mají vždycky trénu, než jdou na jeviště.
já to beru tak, že to tam musí být, jako třeba, že moc nespím před přednáškama a tak. Takže když přednášíte furt, tak vlastně nespím. Takže baví mě to, ano, odpověď zní jednoznačně, mě to baví, jsem rád, že můžu tuhle práci dělat. Baví mě být s lidma, byť se pak z toho celý třeba 3 měsíce výžiju, prostě interakce, ale vždycky přes ty prázdniny, že ta sezónnost je i v rámci těch činností, které dělám v tom komerčním sektoru, že všichni mají dovolené v létě, že tak mě nejezdíme skoro v ruce. Vždycky prostě po 3 týdnech, co začnou ty prázdniny, jak si říkám, to je super, že jsou prázdniny, a po 4., 5. týden mi začne chybět práce, prostě. Už se těším, až z někam pojedu a z někoho potkám nějaký nový lidi, prostě. Ale baví mě to. No. Doufám, že to bude bavit i vás, prostě, když už vás nebude zajímat informační management, tak zkusím vymyslet nějaký vtipy ve vlaku a když to nepomůže, tak můžu udělat spíne. Další dotaz. Co se zajímalo, to budou mít dálkaři, tam to bude nějaký kompilát těch přednášek nebo... No dálkaři, dle pokynů zdejšího kabinetu se mám tvářit, že jedeme dál. Znáte kufr, ne? Viděli jste další. Já prostě, jak jsem to zmínil na úvod, domnívám se, že ty materiály jsou kvalitně vystavěný, tak aby vám služil jako plnohodnotný zdroj. Nicméně určitě budu mít tendence ty klíčové témata zařizovat takovým způsobem, aby u toho byli dálkaři. Neznamená to, že prostě když dálkaři nebudou, že se bude jenom opakovat, to ne, to bych nechtěl prostě u dalších 50% tady studentů na předmětu. Každopádně v tom mezičasem, jak budete chodit vy, často pojedeme do hloubky, než že by se otvíraly témata. Samozřejmě těch témat je 11, oni jako vypadá, že je 11, ale funkčních je 7, protože se na sebe spojují. Některé jsou na více než hodinu a půl, takže některá třeba prostě tématika se probírá třeba 2-3 hodiny. Takže určitě v nějaké jakoby té fázi toho pochopení toho problému se vyskytne. Takže je to jakoby nastudovat. Chci se to asi byste ocenili, kdybych tam nahrál už všechno dopředu, že vás vlastně budu krmit postupně. Všechno nahrát, všechno, ať se budu testovat. Co je asi jako zásadní, je prostě účast na těch přednáškách, kde jsou i ti dálkaři, protože tam bych chtěl hodně zřizovat, jak se představují ten audit pro vás, praktickou část. Tam bude třeba u toho sedět, protože v minulém semestru jsem byl nařčen z toho, bylo tady lepší. Já jsem na té hodině nebyla, takže nevím, jak se to dělá. Prostě. Některé věci prostě jsou řečeny pouze jako ústní. Minimálně ten kontext, jak jsem říkal, je prezentace, ale říkám, proč to tam je na té prezentaci, proč jsem vám napsal, co s čím to má společného, ale říkám, pohlídám si, aby dálkaři byli u těch jakoby, klíčových témat, už jsou ty audity nebo informační systémy, RPčka. Myslím si, že to, že se má nějaký způsob. Další dotaz. Jak poznáme ty přednášky, které jsou pro dálkaře a které ne? Všechny jsou stejné. Jakoby, já to nebudu tam nějak vybarvovat, jak to bylo červený, jak chce to, žlutě, chce to. Prostě je to přednáška. Já budu mít tendence vám, jakoby, vždycky, když vás uvidím, říct, co je to podstatné, ale ono jsou tak i ty studijní materiály jsou koncipovány jako více úrovnově, jako to nejdůležitější, jo, to méně důležité, to rozšiřující. Jenom jak jste říkal, že tam, kde budou i dálka, že to znamená... Já teda nedělám tu chybu, co jsem dělal v minulých letech, že každý prezentaci píšu jakoby datum, kdy ta hodina bude. Protože pak se stane, že něco přehodí, něco je jiná, nikdo nepřijde, jo? Já třeba. A prostě pak to nesedí, jo. A ještě jsem chtěl jednu věc. V minulém semestru jsem tady měl v rámci takového zpestření pozvaného kolegu vice prezidenta společnosti VEMA, což je teda takový jakoby jeden z největších českých hráčů, pana inženýra Šmargu.
doufám, že jsem tak, jo. A toho bych rád taky pozval na konec, ať jako vidíte, že to, co vám tady říkám, jako není úplně jako mimo to, co se opravdu v té praxi děje, prostě to jako hraje takovou roli toho přímého důkazu, že opravdu se řeší to, o čem se tady baví. Téma zejména s akcentem na informační systém, který je v případě velmi zaměřený na personalistické lidské zdroje. Další dotaz? Ještě jeden poslední na cestu. Kolika pomeranči zvládáte, že bylo? No, to je dobrá otázka. Zatím s jedním. Vždycky stačily vtipy, já dobře. Začnu trénovat, když vidím, že tady je obrovské očekávání. Tak, vážení, samozřejmě milé rád si s vámi budu povídat, kdykoliv se uvidíme, to znamená na dalších hodinách, případně na jedné z těch nespočetných akcí, o kterých tady bylo řečeno v předchozí hodinu, když jste se tu bavili, seznamovali. Čas, když mi to časově vyjde, tak se účastním na nějakých neformálních aktivit. Takže já vám přeju mnoho energie, mnoho sil do navazujícího magisterského studia tady na kabinetu informačních studií a knihovnictví. Já musím říct, že jsem tady taky absolvoval magisterské navazující studium, byť teda úplně s jiným vyučujícím a úplně s jiným obsahem, ale chci říct, že na ty studia tady v Brně asi nezapomenu. V tom pozitivním slova smyslu myslím, že si máte na co těšit a že si to užijete, teda, když budete chtít. Tak přeji vám krásný víkend, pokud jdete do Křižanova na aplikační seminář, tak jsem měl taky počest zažít, bych teda v době, kdy jsem studoval, ještě nefungoval, nebyl se akreditovaný, ale pak jsem se tam podíval jako host, tak máte se na co těšit. Věřím, že drtivá většina těch lidí, se kterými se budete v rámci svého studia potkávat, jsou prostě příjemní, agilní lidé, kteří mají zájem o tom vám předat co nejvíce, poznat informace. Tak krásný víkend, rád jsem vás poznal, budu se na vás těšit příští pátek. Děkuji za pozornost.